Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Shopaholic Adele se hlásila do partičky. Shopaholic Adele se hlásila do partičky. To je super, že? To je hezký. Představte si, že byste zapli televizi a najednou na Primě řekli byste si: "A, podívám se na nějakou improvizační show." A najednou by tam vyskočila Shopaholic Adele. Asi byste se zbláznili. Povídání o castingu na partička Nová krev. Umíš improvizovat? Jsi vtipný. Umíš improvizovat? Já jo. Přihlas se do úplně nové improvizační show. Jestli si chceš zahrát jako plnohodnotný člen partičky, zaregistruj se zde. Takže asi tak. Jo, tady si to vyplníte prostě a můžete jít na casting. A Shopaholic Adele tam teda šla. Jak to dopadlo? To se právě dozvíme. Tohle to video jsem zatím jako sám já neviděl. Viděl jsem jenom, že na to dělal reakci Doktom, tu celou reakci jsem nedokoukal. A hodně jste se mě ptali, jak dopadl můj casting Nová krev do pořadu Partička. Ježišmarja, to bude hrozně dlouhý. Hele, víte co, já dám rychlost 2. 26. července, teďka ve středu. A já vám ukážu jednou věc. Já jsem si začala dělat takový deník a zatím tam mám tu partičku. Takový nekrásný sešit, zatím tam mám tu partičku. To nevadí, že nepostupuju. Pro mě je nejhlavnější to, že jsem si to vyzkoušela a že jsem měla vůbec tu možnost jet na ten casting. Já jsem si to strašně užila, bylo tam super. Přesně tak, real. Real. Jak by řekl Nejfej, jméno ani tvář nejsou důležité. Důležitá je myšlenka a názor. A pak mu umřeli YouTube kanál. A je to pro mě vlastně jakoby takový ten postup, jak se dostat do té herecké kariéry vlastně. Protože to vlastně, když jako si něco přejete, je něco vlastně váš cíl, tak to trvá strašně dlouho, když se vám to splní. Fakta, sestro, fakta. To jsou všechno fakta, to, co ona tady plive. Takže ono jde o to, že já jsem zaspala. Jo, protože jsem šla spát nějak ve 3 ráno, protože já jsem ohledně toho castingu, já jsem dopisovala ještě nějaký vtipy, co mi chyběly, protože jsem tam vyprávila vtipy po rotě. No a stávala jsem až skoro v 8 ráno. Ona vyprávila proti vtipy. Hele, já nevím, jaký tam jsou podmínky. Já nevím, co ona musela splnit, jo, všechno. Možná si nějaký vtipy jako psát asi musela, asi jako jde i o ten přednes těch vtipů, protože nemůžeš říct prostě jenom. Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 41 a jsem youtuber. Nedávno jsem vydal blog Beauty Vlogger Fousy a v něm jsem žral hovna. A když prostě nemáš ani ten vtipný přednes, tak to asi jako vtipný není. Ale je to improvizační show. Chtěl bych, aby Shopaholic Adele mi říkala vtip. Reálně, víte co, spíš bych byl vole rád, kdyby Shopaholic Adele si kdyby začala nějakou sérii, něco jako má Steak, anebo Jarda Kovář, prostě vtipy. Kdyby začala točit na YouTube vtipy, prosím, Adelo, jestli vidíš tohleto video, prosím. Tak já ti reálně prosím, já žadoním, vole, začni dělat, prosím, vtipy. Začalo s tý nervozity být špatně, bolet mě břicho, a tak jsem napsala, že nemůžu dorazit, že nepřijedu, a ona prý jako, že ať jim pošlu papír od doktora, ne, ale doktor by mi na jednodenní výrozu papír nenapsal. Navíc já mám ohodního lékaře až v České Lípě, jo. Takže to bylo taky jakoby nereálný a tak nějak nakonec asi v 10. jsem se teda rozhodla, domluvila jsem se s tou paní, že na ten casting přijedu, protože ona myslela, že by bylo škoda se toho nezúčastnit. No a já jsem jí psala, že se jdu líčit. Jo, že se jdu oblékat. No, pak když jsem byla nalíčená, oblečena, tak jsem vzbudila Honzíta, aby se upravil, který byl hrozně unavený a chtěl spát. A já píšu té paní, že už jenom vyvenčím pejska a budu si volet bolta a pojedu, jo. Ježmarja, to bych byl hrozně nadšenej, kámo. Vem si, že chceš jít na casting. Rozhodneš se jít na casting. A potom tam teda píšeš nějaký paní, co to jako zařizuje, co to má na starosti, nějaký ten harmonogram, že to teda nestíháš, že teda nepůjdeš, pak že teda půjdeš, ale teď, že se musíš převlít, teď se musíš nalíčit, teď musíš vyzvednout pejska. Je to trošku zvláštní, když se rozhodneš tam prostě jít a pak to takhle jako kurví. Jinak ta byla filmová produkce a o televize, protože rozhovor se mnou dělala Prima Cool televize. Natáčeli mě tam vlastně i s Honzou, že přítel, tak se tam povídáme. Kde jsou ty záběry? Kde jsou? Hned nám je dejte. Moment, já si to jen tak jako zkusím pustit zase v normální rychlosti. Se tam ptala nějaký holč, jakože kamáni. Byly tam nějak. To byla chyba. A už si mě vzali, už viděli, kdo jsem. Postarali se tam o mě krásně. Jo, dostala jsem jakoby i port s mikrofonem na triko. Jo, fotili mě, natáčeli mě jakoby nějaký, že se šla ze schodu, pak nějaký úsměv na kameru. Moment, chceš mi říct, že oni potom budou vydávat nějaký jako díly z těch castingů? Tak takhle, tyhle, to bude prdel. To ještě bude prdel. Těším se na to, až uslyším Adély vtipy. Nadali mi port s mikrofonem, přišla nějaká, co tam měla na starosti kosmetička, tam mě ještě trošku napudrovala a říkala, že skvělý, takže mi pochválila make-up, který jsem přijela. No a pak už mi jenom pro mě přišli, že už jdu na řadu, protože já jsem vlastně měla jít říkat mezi prvníma, ale jelikož jsem zaspala, tak se všechno se mnou muselo narychlo natočit, nafotit, no a šla jsem dovnitř. Tam mi řekli jako, že si stoupnu do skříně a že až zase takový ten jejich zvonek, jak mají v tom pořadu partička, tak budu dovnitř. Tam jsem si stoupila, takový plusko. Už jsem viděla tu porotu, že tam byl Genzer, Suchánek a ten jejich moderátor, ten Slovák z té partičky. Ten Slovák tam byl. Jasně, byl tam Genzer, Suchánek,
pak ten Slovák, že já jsem hlavně Partičku sledoval, jo, já jako Partička je moje dětství, jo, ještě nedávno jsem se koukal s přítelkyní na ty nový díly a nerad bych se koukal na Partičku a najednou by tam stála Shopaholic Adele. Fakt bych asi z toho úplně radost neměl. Oni se mě jakoby, že zeptali, kdo jsem, a už jsme si jakoby, že povídali a takový to všechno nebudu říkat, to uvidíte pak v televizi a povídali jsme si. Znala jsem po ní, že co tam budu předvádět. Tak jsem říkal, že jsem přesal takový se, že opět, a ty váš deníček nebo diář, nebo co teda říkal, já to tam byla napsaný hádanky a vtipy. Jo, tak to je super, tak můžete začít, je to vaše Adelo. No a já jsem říkala hádanky, jo, četla jsem jim vtipy, oni se hrozně smáli a prostě bylo to super, akorát mi řekli, což bylo od nich upřímný a jakoby z jedné strany se mi dělala zapravdu, měli i pravdu, že jakoby pro jejich pořad, nebo se asi nehodím, jo, a že prostě se bojí toho, že televize by pro mě byla velký stres a že by to byl velký nápor, co se týká jakoby hejtu, ale jsme měli prostě pravdu, měli jsme prostě pravdu, ale jakože byli na mě milí, řekli mi to upřímně, nebyli ani zlí, ani nepříjemný. Teď by mě reálně by mě zajímalo, jak moc oni věděli, že teda jako, co ona na tom internetu vytváří, co všechno oni věděli. Určitě, až bude v televizi ten její výstup, ta její improvizace, tak toho prostě maximálně využijou a budou tam narážky na influencery, že jo, na Shopaholic Adele, prostě jako takovou, že jo, bude to maximálně využitý, jak jen to půjde, ty vole. A zajímalo by mě právě, jak moc Suchánek a Genzer a Dangle si byli vědomí toho, co tenhle ten člověk dělá a co to je prostě za člověka. A další věc, která mě teda zajímá, jak moc oni byli vlastně upřímní v tom, že hej, jako je to dobrý, kámo, je to vtipný, ale nehodí se úplně k nám do pořadu. Myslím si, že trošku jim tam teda v tom hrálo i to, že prostě je to Shopaholic Adele a asi úplně nechtějí, aby tenhle ten člověk byl v Partičce. Že jestliže ona tady řekla, že jí řekli, že se má držet prostě jako svojí profese jako influencera, nebo co ona to jako je, to není ani influencer pořádně, ne? Je to pro mě neskutečný prostě zážitek, strašně jsem si to užila a jsem o zkušenost bohatší a jako ta paní, jo, s tý produkce měla pravdu. Litovala bych toho, kdybych ten casting nevyzkoušela a kdybych tam nedojela, tak bych toho upřímně litovala. Takže jako musím ty konkurzy a ty castingy zkoušet a někam do televize nebo do muzikálu se jednou za pár let dostanu určitě. Áďo, tohleto video není zas tak jako hrozný, není to tak trapný, jak jsem čekal, že to trapný bude. Já chápu, že je jako prostě vtipný to, že tady Shopaholic Adele, člověk, který je nějakým způsobem nemocný nebo zvláštní, tak se hlásí do Partičky, hlásí se do televize a tak dál. Chápu, že to je takové jako bizárek. Tohleto video není zas tak špatný, ale jako já ti nevím, jestli je dobrý nápad to jako zkoušet, Áďo. Proč ne? Jako zkoušej si to, za pokus nic nedáš, určitě. Ale hej, jako asi se drž spíš tý, jako, když už chceš něco dělat, tak dělej ten internet prostě. Jeď si pořád svou kariéru, tiktokerky, youtuberky prostě a bizar makerů. Protože v tuhle tu chvíli, když půjdeš na nějaký casting a někdo si tě vybere, tak pravděpodobně si tě ten člověk vybere ne kvůli tomu, že bys reálně v tom jako byla dobrá, nebo by se s ním v tom líbila, ale budou využívat jakože tebe, jako toho tý kontroverzní osoby. Takhle to vidím já, to je můj názor, není to jakože fakt, ale reálně na začátku její kariéry, jak najednou všichni si dělali TikTok, ty vole, jak najednou se k ní začal srát jako Bíra, jak najednou byl, vole, velký influencer, jak jí všichni přesvědčovali o tom, že je fakt jako dobrá influencerka. A potom za měsíc se na ní všichni vysrali, s nikým už, vole, nic nedělá. Takže já si přesně myslím, že budou akorát využívat prostě jejího jména a asi tak, no. Na YouTube mi taky trvalo za první, než jsem začala vydělávat, a na sociálních sítích mi taky trvalo, když jsem začala být pořádně slavná, jo. Když oni začali jako psát noviny a takhle. To je hrozně špatně, ona si fakt myslí, že je influencer. Ona si fakt myslí, že je slavná a že je tady asi dobrý influencer, nebo já nevím. To je tak hrozný, ty vole, to je špatný. My jsme jí fakt, ty vole, nějakým záhadným způsobem přesvědčili v tom, že je prostě jako asi dobrý influencer, že se o ní píše, že se o ní lidi zajímají, že si tím vydělává, to všechno se rovná dobrý influencer. Ty vole, to je fakt blbý. Mimochodem, já doufám, že ten řetízek není reference na pána s knírkem. Že tohle by byl takový závěr, co se týká castingu na Partičku Nová krev. Jo, a já vám tady ukážu moje číslo na casting. A já jsem si do toho deníku. No dobrý, hele. Hodně štěstí. Nevím, co víc říct, jako hodně štěstí, snad se ti prostě něco povede. Bojím se toho, že teda jako ne, tím ale neříkám, aby si nic nezkoušela, aby si prostě dělala pořád jedno a to samý, to samozřejmě ne, zkoušej to, budeš ale asi zklamaná, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy, já jsem z toho takovej jako celej nesvůj, je mi trošku trapně popravdě, asi se cítím, jako mám takovou divnou bolest břicha, jako kdybych se měl za chvíli posrat, takový to, co člověk cítí prostě jako třeba Shopaholic Adele předtím, než šla na ten casting na Partičku. Ještě jednou napište mi teda, co si o tom myslíte do komentářů, dejte like, sdílejte tohle videjko dál, merch naleznete na stay12.cz. A my se uvidíme příště u dalšího videa. Mějte se hezky. Zatím, čau. Taky chceš jenom peníze? Tak utíkej na stay12.cz a kup si novou mikinu Chci jenom peníze. S touhle mikinou zaručeně vyděláš miliony. Stay12.cz.